Linorit, jak ho známe dnes, původně vyšel z techniky dřevořezu, když se v meziválečném období hledala v tiskárnách levnější náhražka dřevěných destiček. Byla to technika rytí do korkového linolea. Dostupný materiál téměř libovolného formátu se začal uplatňovat při tisku plakátů i knižních obálek. Linorit pro svou spřízněnost s dřevořezem a dřevoritem přijal i jejich společenskou funkci a stal se tak působivým agitačním nástrojem. Tiskly se linoritové letáky a plakáty na protest proti fašistickému násilí ve Španělsku, dále slabikáře pro negramotné a podobně. Se stejným cílem využili techniky i členové argentinského grafického klubu. Sovětští porevoluční grafici, mezi nimi byl také Majakovský. První ryze výtvarné pokusy se objevují až těsně před rokem 1905 v prostředí drážďanské skupiny Die Bricke. Mezi umělci, kteří tuto techniku příležitostně užívali, najdeme i erbovní jména moderního umění. Ať už to byl Vasilij Kandinský, Henri Matisse či Pablo Picasso. Mezi nejznámější český grafiky, kteří se podíleli na linoritu, jsou Jaroslav Šváb, Josef Lada, Josef Váchal a novodobý Michal Cihlář, který vytvořil logo pro pražskou zoo.